Komunita a síťování. Jestliže chceš jako podnikatelka vydělávat, musíš prodávat a musíš mít komu prodávat. A je třeba dát o sobě vědět světu. Vylézt z té ulity a mluvit ke svým potenciálním zákazníkům. Mluvit o sobě, o svých službách nebo produktech. Zkrátka musíš dát světu o sobě vědět. A pokud jsi v zaměstnání, nebo jsi tam někdy byla, tak to obvykle dělá firma nebo tvůj šéf. Někdo se o to stará. Ale když jsi podnikatelka, musíš se o to postarat ty sama. Takže jak můžeš vyjít ze své ulity? Ať už online nebo offline. Kde můžeš o sobě dát vědět? Jaká forma ji nejlépe vyhovuje? Jsou to spíše sítě? Nebo se připomeneš své e-mailové databázi, a to pravidelně? Nebo si někde dáš třeba inzerát? A nebo půjdeš na nějakou offline akci? Koho můžeš oslovit pro spolupráci? Zkus se nad tím jednoduše zamyslet, protože každá známe spoustu lidí. A ty lidi, které oslovíš, ti znají spoustu dalších lidí. A už to jede, už se to šíří, ta informace. A častokrát je to o tom, že znáš správného člověka, který zná jiného správného člověka. A takhle se o tobě může dozvědět svět. Ale v prvé řadě musíš začít ty dávat o sobě vědět. Jakou cestu si pro sebe vybereš a co můžeš udělat třeba hned dnes?